G.M. Gilbert, Norimberský deník. Před nějakým časem jsem četl ve svém pravidelném pořadu čtení zajímavých knih knihu Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. Tato kniha byla o tom, jak Norimberský soud připravoval obžaloby. Byla o tom, jaká zvěrstva napáchali na cesté po celé Evropě. Samozřejmě největší zvěrstva napáchali na východě, v tehdejším sovětském svazu. Abychom nezapomněli, a to nikdy, na hrůzy, které druhá světová válka přinesla, a abychom si neustále připomínalo, připomínali, že nebezpečí vzniku třetí světové války tentokrát nikoliv z Německa, zatím, nejbrž ze Spojených států stále trvá. A podle vojenských odborníků a politologů nikdy od roku 1945, tedy od konce druhé světové války, nebyl svět blíže než právě v současné době třetí světové tragédii. A právě abychom nezapomněli, tak si nyní zaposlouchejte do knihy psychologa, vojenského psychologa G.M. Gilberta, který strávil v Norimberku čas od prvního přivežení vězňů nacistických válečných zločinců do vězení až po den jejich popravy. Tento norimberský deník vypráví o tom, jací to vlastně byli lidé. A tak doufám, že se vám toto čtení bude líbit. Úvod obžalovaní Do Norimberku jsem přijel se skupinou vězňů 20. října 1945. Téhož dne dostal Mezinárodní vojenský tribunál obžalovací spis proti 23 uvězněným válečným zločincům. Pracoval jsem jako důstojník vojenské spravodajské služby a protože jsem ovládal německý jazyk, mohl jsem se bezprostředně seznámit s důkazy o nacistickém barbarství, například v koncentračním táboře Dachau, a přímo pozorovat zhroucení nacistické válečné mašinérie před kapitulací. Jako psycholog z povolání zajímal jsem se pochopitelně o to, proč se lidé přidali k nacistickému hnutí a proč dělali všechny ty věci. Dotazy, s nimiž jsem se obracel na německé válečné zajatce a některé civilisty nepřinesli výsledek. Malí lidé tvrdili, že nenesou žádnou odpovědnost, že jen poslouchali své vůdce, kteří je zradili. Tito vůdcové seděli nyní v Norimberské věznici. Toto místo mě přitahovalo. Poštěstilo se mi zastupovat tlumočníka velitele věznice a později jsem byl jmenován vězenským psychologem po dobu procesu. Mou hlavní povinností bylo udržovat denně úzký styk s vězni, Abych mohl podávat zprávy veliteli věznice podplukovníku BC Andrewsovi o jejich duševním stavu a ze všech svých sil pomohl zajistit řádný průběh nastávajícího procesu. Spolupracoval jsem také s psychiatrickou komisí a soudním psychiatrem při vyžádaných psychologických testech. K vězňům jsem měl stále volný přístup. Od obžaloby až do jejich popravy. To mi umožnilo studovat během jednoho roku jejich reakce v kontrolovaných podmínkách. Metoda byla jednoduchá. Jako psycholog a prostředník využíval jsem příležitostných rozhovorů. Proces sám pak mi sloužil k doplnění studia nacistického systému a lidí, kteří ho vytvářeli. Nikdy jsem si nedělal poznámky v jejich přítomnosti. Pečlivě jsem si však zaznamenával své rozhovory a poznatky, jakmile jsem vyšel z cely, jsou ní síně nebo jídelny. Z těchto záznamů jsem si pak psal deník. Můj deník byl surovým materiálem pro tuto studii a zveřejňuji ho pro jeho historickou a psychologickou hodnotu. Jak se dalo očekávat, mluvil se většinou o všeobecných věcech. A hlavně se omlouvali a vzájemně osočovali. Ale právě tím, že tak příliš protestovali, že otevřeněji mluvili o jiných než o sobě, nevyhnutelně odhalovali své charaktery a motivy. Často dokonce přímo dychtivě hovořili s psychologem a jediným americkým důstojníkem z vězenského personálu, kromě duchovních, jenž mluvil její řečí, tedy německy. Úmyslně jsem nesatěžoval své záznamy dlouhými psychologickými spekulacemi. Ponechávám to příštím obecnějším studiím, které mohou být komplexnější a objektivnější než mé bezprostřední reakce. Nazističtí vůdcové byli během jednoho měsíce mezi obžalovou a začátkem procesu v samovazbě. Této doby jsem využil k navázání osobních styků s vězni. Snažil jsem se poznat jejich reakce na obžalobu a prováděl jsem psychologické testy. Pro ně to bylo zpestření samovazby, pro mne seznámení s nacistickými vůdci jako lidmi. Studijní materiál z tohoto období podávám proto v této úvodní kapitole a nikoli ve formálním chronologickém pořadí. Jejich reakce na obžalobu. Reakce na obžalobu vykristovaly brzy. Požádal jsem obžalované, aby se každý podepsal na mou kopii obžaloby a vlastnoručně napsal svůj názor na ni. Zde jsou první spontánní reakce hlavních osob. Hermann Göring, říjský maršál, říjský ministr letectva, předseda říjského sněmu, pověřenec pro čtyřletý plán a tak dále a tak dále, napsal svou oblíbenou cynickou myšlenku. Vítěz je vždy soudcem, poražený, obžalovaný. Joachim von Ribbentrop, minister zahraničních věcí, se vyjádřil vyhýbavě. Jsou obžalováni nepraví lidé. Chtěl dodat, všichni jsme stáli v Hitlerově stínu, ale z opatrnosti to písemně nevyjádřil. Rudolf Hess, jenž se pro, po svém návratu z Anglie vůbec na nic nepamatoval, napsal jen nepamatují se. A to anglicky. Ernst Kaltenbrunner, šéf Himmlerova hlavního bezpečnostního úřadu Gestapo a SD, tvrdil, že je formálně nevinen. Necítím se vinen za válečné zločiny. Plnil jsem jen svou povinnost jako spravodajský orgán a odmítám sloužit jako náhrada za Himmlera. Alfred Rosenberg, hlavní nacistický filozof a řížský ministr pro obsazená východní území, také prohlašoval, že jeho úmysly nebyly zločinné. Napsal, odmítám obvinění ze spiknutí. Antisemické hnutí bylo pouze ochrané. Hans Frank, Hitlerův advokát a později generální guvernér obsazeného Polska, vyjádřil názory nedávného náboženského konvertity. Pokládám tento proces za světový soud z vůle Boží, který má vyšetřit a ukončit hrozbou dobu utrpení za Adolfa Hitlera. Wilhelm Frick. Řížský ministr vnitra, se vyjádřil právnicky. Celá obžaloba je založena na předpokladu fingovaného spiknutí. Fritz Saukl, generální splnomocněnec pro nucené pracovní nasazení, těžko mohl srovnat obžalobu se svou láskou k dělníku. Propast mezi ideálem socialistické společnosti, jak jsem si ji představoval, a za niž jsem bojoval jako bývalý námořník a dělník, a hroznými událostmi v koncentračních táborech mnou hluboce otřásla. Albert Špér, říjský ministr pro zbrojení a střelivo, otevřeně přiznal vinu nacistického režimu. Proces je potřebný. Spoluodpovědnost za tak strašné zločiny musí být dokonce i v autoritativním systému. Hjalmar Schacht, prezident Německé říjské banky, před válkou říjský ministr hospodářství prohlásil. Vůbec nechápu, proč jsem byl obžalován. Walter Funk, v nástupce ve funkci říjského ministra hospodářství, poněkud mnohomluvně a s citovým aspektem ujišťoval o své nevině. Nikdy v životě jsem vědomně nečinil něco takového, co by opravňovalo takovouto obžalobu. Pokud jsem se dopustil omylem nebo z nevědomosti činů uvedených v obžalobě, je má vina lidskou tragédií a nikoliv zločinem. Franz von Papen, říjský kancléř před Hitlerem a za Hitlerova režimu vysanec v Rakousku a Turecku, se ještě mnoho mluvněji distancoval od nacistické viny. Zhrozil jsem se obžaloby. Za prvé pro nezodpovědnost, s níž se Německo vrhlo do této války a celosvětové katastrofy. Za druhé pro množství zločinů, které spáchali někteří krajané. Poslední je psychologicky nevysvětlitelné. Věřím, že hlavní vinu má bezbožnost a léta totalitního režimu. Tak se stal Hitler během let patologickým lhářem. Baron von Neurath, říjský minister zahraničních věcí v prvních letech nacistického režimu, později říjský protektor v Čechách a na Moravě, zdůraznil jednu stránku nacistické nezákonnosti. Vždycky jsem byl proti trestání bez možnosti obhajovy. Baldur von Schirach, řížský vedoucí mládeže a výdenský župní vedoucí, se sice pozdě, ale zdánlivě upřímně probužil. Kořen všeho neštěstí byl v rasové politice. Artur Sajs Inquart, rakouský spolkový kancléř, později říšský komisař pro obsazené Holandsko, se neobtěžoval dokázat svou nevinu a napsal s chladným fatalismem poslední dějství tragédie druhé světové války. Doufám. Julius Streicher, hlavní německý nacistický židobíce, šéf redaktor časopisu Der Stürmer, flanský župní vedoucí, vyjádřil svou posedlost dokonce i v souvislosti s procesem. Tento proces je triumfem světového židovstva. Poní maršál Keitel náčelník vrchního velitelství Německé brané moci, odpověděl tak, jak se dalo očekávat od pruského důstojníka. Pro vojáka je rozkaz rozkazem. Generál Jodl, náčelník operačního oddělení vrchního velitelství brané moci, pohlížel na obžalu se, obžalobu se smíšenými pocity. Lituji, že se oprávněná obvinění mísí s politickou propagandou. Velkoadmirál Dönitz, vrchní velitel německého válečného námořnictva, po Hitlerově sebevraždě jeho nástupce, se snažil odbít všechno s úsměvem jako něco, co se ho přece netýká. Ani jedno z uvedených obvinění se na mne ani v nejmenším nevztahuje. Jde o typický americký humor. Hans Fritsche, vedoucí rozasové propagandy v Goebbelsově ministerstvu propagandy, cítil potřebu mluvit za německý národ. Je to nejhroznější obžaloba všech dob. Jedno však bude ještě strašnější. Obžaloba německého lidu za zneužití jeho idealismu. Rukopisná stanoviska admirála Rédra a Roberta Leje chyběla. Admirál Rédr, jehož právě dopravili do věznice z ruského zajetí, se odmítl vyjádřit písemně i ústně. Vyšinutý a duševně labilní vůdce německé pracovní, pracovní fronty Robert Ley odpověděl okamžitě a rozhodně na obžalobu z válečných zločinů. Sebevraždou. Sebevražda Roberta Leye. Navštívil jsem Roberta Leye v doprovodu vězeňského psychiatra v den předtím, než si vzal život. Byl velice rozčilen běhal po celé sem a tam ve svých prstěných botách a v americké vojenské blůze, kterou tehdy nosili někteří vězňové. Na otázku, jak pokračuje s přípravou své obhajoby po prostudování obžaloby, odpověděl přívalem slov. Jak si mohu připravovat obhajovu? Jak se mám bránit proti obvinění ze zločinů? O nich jsem nic nevěděl. Jestliže potom všem krve prolití v této válce, je třeba ještě několika dalších o o obětí k ukojení po, po pomsty vítězů, dobře, dobře. Poté se postavil ke stěně jako ukřižovaný a přednášel s dramatickou gestikulací. Po postavte nás ke zdi a posílejte. Správně, správně, jste přece vítězi. Ale proč mám být vlečen před tento soud jako nějaký zlo, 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 jako nějaký zlo, zlo? Zakoktal se a uvízl před slovem zločinec, až jsem toto slovo vyslovil, vyslovil sám a dodal. Ano, nemohu to slovo ani vyslovit. Několikrát opakoval pro těchto myšlenek, přecháze je po celé sem a tam gestikuloval, zakoktával se velice rozrušen. Příští noci ho našli v celé oběšeného. Roztrhal na pruhy vojenský ručník a udělal si z něho smyčku, kterou uvázal na glozetovou rouru. Napsal lístek, že už déle nemohl snášet všechnu tu hanbu. Jeho sebevražda způsobila na velitelství věznice značný rozruch. Počet strážních byl zvýšen čtyřikrát, takže u každé cely stála stráž po celých 24 hodin. Velitel věznice, plukovník Andrews, obávaje se, aby také ostatní vězďové nepřišli na myšlenku spáchat sebevraždu tímto způsobem, rozhodl, že událost se neoznámí hned a teprve po několika dnech rozeslal nejasně formulované oznámení o Lejově smrti. Seděl jsem právě v Geringově celé, když mu 29. října přinesl tuto zprávu, četli ji naprosto stejně. Když důstojník opustil celu, obrátil se Göring ke mně. 29. října Göringova cela. Je dobře, že je mrtv. Měl jsem pochybnosti, jak se bude chovat před soudem. Vždycky byl takový rozháraný. Jeho řeči byly vždycky divné a bombastické. Jsem si jist, že by před soudem se hrál směšné divadlo. Nepřekvapuje mě, že je mrtev. Stejně se už dlouho opíjel až k smrti. Stejně se vyjádřili i ostatní obžalovaní. Jediný, kdo snad truchlil pro Roberta Leje, byl vulgární fanatik Julius Streicher. Vyšinutý vůdce německé fronty, který přinutil německé dělníky odebírat Streicherů v časopis Der Stürmer, byl totiž jediný, kdo byl ochoten se stýkat se, se Streicherem v internačním vězenském táboře v Mondorfu. Přesto pokládal Streicher za zbabělost, že Lej spáchal sebevraždu a že napsal politický testament v němž charakterizoval nacistickou antisemitickou semitickou politiku jako velice chybnou. Julius Streicher Se Streicherem se nechtěli stýkat ani ostatní zločinci. Tento muž klesl na nejnižší stupeň společenského postavení. Jeho špinavá, perverzní mentalita byla prokázána i nejnižším inteligenčním kvocientem při psychologických testech. Dokonce i jeho vlastní obhájce byl na pochybách, zda Streicherův antisemitismus není výplodem chorého mozku. Byl proto vyšetřen psychiatrickou komisí ve složení doktor Kranuškin z Moskvy, plukovník Schrader z Chicaga a doktor Delay z Paříže. Streicher využil vyšetřování k další obhajově, obhajově antisemitismu a poučoval psychiatry, že se 25 let věnoval studiu židovského problému, o němž ví mnohem víc než kdokoliv jiný. Když ho lékaři vyzvali, aby se svlékl, že ho vyšetří, ruská překladatelka odešla ke dveřím a otočila se k vyšetřovací komisi zády. Štrechl se ušklíbl a řekl, co pak, co pak, děvenko, bojíte se vidět něco hezkého? Dívka se otřásla odporem, i když k němu byla obrácená záda. Výsledkem psychiatrického vyšetření bylo, že Streicher není šílený, ale že trpí neurotickou posedlost. Ta se projevovala už před zaháněním procesu při náhodných rozhovorech v jeho celé. Každého, kdo ho navštívil, bez ustání poučoval, jaký je odborník v oblasti antisemitismu přičemž mimoděk prozradil, že se v této tématice vyžíval především vzhledem ke své špinavé erotičnosti a bezbožné perverzitě. Záznam v mém deníku zachycuje jeho myšlenky. Já jediný na světě jsem jasně poznal židovské nebezpečí jako historický problém. Nestal jsem se antisemitou pro nějakou křivdu nebo ze zaujatosti. Vůbec ne. Byl jsem k tomu povolán. Rozpoznal jsem židovské nebezpečí přímo ze studia Talmudu, takzvané svaté, svaté knihy, kterou Židé ozdobili křesťanstvím a nazývají ji proto svatou knihou. Víte, křesťanská i židovská víra v jednoho Boha je hloupost. Sám Talmud svědčí o tom, že se židé řídí rasistickým zákonem. A to je hlavní. A nyní, dávajte pozor, není to ďábelské, když se v Talmudu říká, že Bůh pravil židům. Budete obřezáni a budete mít jen židovské děti od židovských žen. Tím si udržovali rasovou čistotu a přežili staletí. A jestliže si rasovou čistotu chtějí udržet i nyní, říkám, nechme je. Ale ať se nepřibližují germánské rase, která je nordickou rasou, i my si musíme udržet rasovou čistotu. Ano, ano, dodal, přivřel vychytelé oči a vstyčil pedanský prst. Mnoho se můžeme z Talmudu naučit. Židé se v těchto otázkách vyznali, avšak my musíme být páni, ne oni. Ale Gering a i ostatní jsou dnes při nejmenším ochotní přiznat, že to byla strašná chyba, nehledě už na všechno ostatní. No ovšem, Gering. Vždyť nebyl schopen plně se uplatnit ani ve svém manželství. Vím dobře, že to bylo z Geringovy iniciativy, že mě roku 1940 Odstranili z funkce župního vedoucího a to kvůli řečem, že jeho dítě se narodilo po umělém oplodnění. Ale nemohu si pomoci. Musím mluvit o tom, o čem jsem přesvědčen, že je pravda. Slyšel jsem, že mnoho lidí se snažilo dosáhnout toho, aby přestal vycházet Stürmer, ale že Hitler vás vždycky podpořil. Jaké to bylo tajemství, že jste byl tak oblíben u vůdce? Přece víte, že jsem s ním pochodoval v první řadě za Michovského puče a on mi to nikdy nezapomněl. Ba i ve vězení mi řekl, že na to nikdy nezapomene a dodržel slovo. Já jsem mu také zůstal věrný. Dokonce, když už mě odstavili, postal, poslal před několika lety Gébelse a Leje, aby mě navštívili a zeptali se, zda si něco přeji. Řekl jsem jim s dramatickým gestem. Řekněte mému hůdci, že si nepřeji nic jiného, než zemřít po jeho boku, kdyby vlast postihla katastrofa. Streicher se ještě v okamžiku v této póze a pak dodal. A to na něho nesmírně zapůsobilo. Rudolf Hess Hlavní osobou pro psychiatrické vyšetření byl Rudolf Hess, Hitlerův zástupce a vedoucí NSDAP, jehož záhadný odlet do Anglie roku 1941 vyvolal senzaci. Do norimberské věznice byl dopraven nedávno z anglické věznice s úplnou ztrátou paměti. Ve svém zavazadle přivezl malé balíčky vzorku potravin, které sám zabalil a označil v Anglii v době, kdy měl utkvělé choromyslné představy, že ho chtějí otrávit. Celý den seděl ve své cele, apatický a duchem nepřítomný. Neschopen vzpomenout si na jediný detail z minulosti nebo ze svého letu do Anglie. Někdy se zdálo, jako by úmyslně potačoval vzpomínku, která probleskla jeho zatemnělou myslí, ale my jsme skoro nikdy nepochybovali, že stav úplné ztráty paměti byl trvalý. Když byl konfrontován s Göringem a Papenem, nepoznal ani jednoho z nich. Když mu byl promítnut nacistický film, kde byly i jeho snímky, také vůbec nereagoval. Když šel na procházku na vězenský dvůr, nasazovali mu pouta, protože se v Anglii pokoušel o sebe vražit. Psychologické testy, které jsem provedl v jeho cele, prokázaly velmi omezenou mentalitu, i když jeho inteligence poněkud převyšovala průměr. Typicky reagoval jako hysterik. Několik dní před zahájením procesu byl ve své celé vyšetřen psychiatrickou komisí, v níž byl doktor Nolan D.C. C. Lewis z Kolumbijské univerzity, doktor Donald E. Cameron z McGillovy univerzity a plukovník Paul Schrader z Chicaga. Při vyšetřování jsem tlumočil. Jeho reakce na množství otázek ani v nejmenším nesvědčila o tom, že by simuloval ztrátu paměti, přestože psychiatři došli k závěru, že v právním smyslu není dušebně chorý. Hermann Göring Kromě sebevraždy Roberta Leje a psychi psychiatrických vyšetření Julia Streichera a Rudolfa Hesse nebyly jiné příčiny k pochybnostem o duševním zdraví ostatních obžalovaných. Doktor Miller a Kelly také postupně zbavovali Geringa návyku na drogy a podávali mu stále nižší dávky parakodejonových pilulek. Velitel věznice, plukovník Andrews, líčí své seka setkání s ním takto. Když Gering přijel ke mně do Mondorfu, byl to přihlouple se usmívající měkýž se dvěma kufry parakodejnu, jako obchodník s léky. My jsme ho však odvykli jeho drogám a udělali z něho muže. Během našich rozhovorů v jeho celé se Gering snažil zbudit dojem žoviálního realisty, který hodně vsadil a prohrál, ale bere velice všechno sportu. Každou otázku o vině odbil svým cynickým názorem o spravedlnosti vítězů. Měl celou řadu vysvětlení pro válku, nic prý nevěděl o strašných zločinech a svaloval vinu dokonce na spojence. Jeho stálý a hraný humor měl vždycky budit dojem, že tak milý člověk nemohl přece myslet na nic zlého. Přesto nedokázal skrýt svou patologickou samolibost a obdiv ke svým vůdcovským schopnostem a bez skrupulí dával najevo své opovoření jinými nacistickými vůdci. 29. října Göringova cela. Poté co se vyjadřoval k sebevraždě Robert Daleje, říkal. Doufám, že se Ribbentrop nezhroutí. O vojáky se nebojím, ti se umějí držet, ale hes, to je blázen. Je šílený už dlouho. Věděli jsme to, už když letěl do Anglie. Umíte si představit, že by Hitler poslal třetího muže říše na takovouto samostatnou výpravu do Anglie bez sebe menší přípravy? Hitler mohl vyletět z kůže, když se to dověděl. Myslíte, že nám to bylo příjemné, když jsme byli nuceni veřejně prohlásit, že se jeden z našich vedoucích mužů dočista zvláznil? Kdyby byl, skutečně chtěl vyjednávat s Angličany. Existovaly přece polodiplomatické kanály přes neutrální země. Také jsem měl spojení s Anglií. Mohl jsem zajistit spojení během 48 hodin. A hez zmizel bez jediného slova, bez papíru, bez všeho. Zanechal jen zmatený lístek. Když jsme mluvili o Hitlerovi, poznamenal jsem. Mezi lidmi se nyní říká, že je veliká škoda, že se nepovedl atentát 20. července minulého roku. Zdá se, že jsou pořádně zklamáni nacistickým vedením. Má poznámka o německém národě ho velice podrážděla. Nedbejte o to, co říkají lidi dneska. To mě naprosto nezajímá. Vím, co říkali předtím. O národě toho vím až příliš mnoho. 11. listopadu Geringova cela. Pokud jde o proces, řekl Gering, to je vysloveně politická záležitost a jsem připraven na důsledky. Nepochybuji, že pokud jde o rozhodnutí se hraje důležitější úlohu tisk než li souci. A jsem si jist, že aspoň ruští a francouzští soucové už dostali pokyny. Mohu se zodpovědět ze všeho, co jsem učinil, nikoli však z toho, co jsem neučinil. Ale soudí mě vítězové, vím, co mě čeká. Dokonce už dnes spíši své ženě, dopis na rozloučenou. Velice mě mrzí, že se Ribbentrop zhroutil. Kdybych já byl na jeho místě ministrem zahraničních věcí, prostě bych řekl, to byla moje zahraniční politika a já za ní stojím. Byla to jen a jen moje věc a moje právo jako ministra zahraničí suverénního německého státu. Jestliže mě za to chcete soudit beze všeho, vy máte moc, vy jste vítězi ale trval bych na svém. Mrzí mě, že musím přihlížet, jak kolísá, jak se ospravedlňuje v nekonečných memorandech a dlouhých vysvětlování. Osobně proti němu nic nemám, ale nikdy jsem si o něm mnoho nemyslel jako o ministru zahraničí. To nejrád byl člověk pevný a s rozhledem. Ten dokázal odporovat někdy i Hitlerovi a diskutovat s ním ale Ribbentrop byl nesmírně samolibý, prostě úspěšný obchodník s vínem, který však neměl ani předpoklady, ani takt nutný pro diplomacii. Snažil jsem se Hitlerovi poradit, aby ho propustil, a to ze dvou důvodů. Za prvé byl persona non grata pro angličany a Hitler chtěl dobře vít dokonce i z Brity. Těm byl Riventrop nesympatický pro svou hloupou netaktnost. Představte si, když byl poslán do Londýna, sotva, že vystoupil z vlaku, začal angličanům odborně radit, jak mají kontrolovat rovnováhu sil vůči Rusku. Naprosto přehlížeje je fakt, že Britové se pokládali za experty v mocenské politice a spíše se snažili radit oni nám, jak se máme chránit proti východu. Když ho pak představili králi, pozdravil ho Heil Hitler, což angličané pochopitelně pokládali za urážku koruny. Podařilo se mi to vysvětlit Hitlerovi. Představte si, že Rusko k vám vyšle misi dobré vůle, řekl jsem, a vyslanec přijde a pozdraví vás. Ať je komunistická revoluce, ha, <há> Přitom Göring zatěl pěst na komunistický pozdrav a srdečně se dlouho smál. Druhý důvod byl, že Ribbentrop neměl předpoklady pro mezinárodní diplomacii. Hitler sám to nedovedl posoudit, protože nikdy necestoval do ciziny. Jelikož mezi obchodníky s vínem, s nimiž Ribbentrop udržoval obchodní styky, bylo náhodou i několik anglických šlechticů, Myslel si Hitler, že má muže se styky. Řekl jsem Hitlerovi, že když chtěl navázat kontakty s Anglií, mohl tak učinit přes moje spojení, například přes Lorda Halifaxe. Avšak přes svou hloupost byl Ribbentrop ješitný na své postavení a kopáv. Představte si. Když se podepisoval pakt osy s Japonskem a Itálií, a filmovala se celá ceremonie pro týdeník, chtěl, abych já, druhý muž v říši, stál až za ním. Chápete tu drzost? Řekl jsem mu, jestli se ovšem filmování zúčastním, že budu sedět a on, že může stát za mnou. Ale já jsem se celé té věci vůbec nechtěl zúčastnit, protože jsem tehdy ještě nečetl text paktu a kdybych měl pak nějaké výhrady, předem bych svou účastní projevil souhlas. Tehdy byl skutečně drzý. Nyní už takový není. V Mondorfu napsal 85 stránkový dokument a každého žádal, aby si ho přečetl. Někteří mu odpověděli, aby si nyní strčil dokument za klobouk, když byl tak domýšlivý a neporadil se s nimi před jeho napsáním. A Göring se opět hlučně zasmál. Nemám nic proti němu osobně, opakoval. 12. listopadu, Göringová cela. Se Hitlerovu sebevraždu pokládá Göring za jistou. Slyšel, že Eva Braunová připovídala Špérovi už 22. dubna, že Hitler i ona spáchají sebevraždu. Göring měl pak i hned nastoupit po Hitlerovi, ale Hitler si všechno rozmyslel a vydal rozkaz Göringa zatknout a zastřelit. Nemyslí, že Hitler spáchal sebevraždu ze zbabělosti. Konečně! On byl šéfem německého státu. Je pro mě nemyslitelné, že by Hitler seděl v celé jako já a čekal na proces jako válečný zločinec před zahraničním tribunálem. A to přesto, že mě nakonec nenáviděl. Vždyť on. Byl přece symbolem Německa. Bylo by to totéž, kdyby po předešlé válce postavili před soud císaře. Vždyť ani Japonci nechtěli postavit svého císaře před soud. Ne. I když je to pro mě nyní mnohem těžší, raději ponesu všechny následky, než aby byl Hitler naživu jako vězeň cizího soudu. Ne, ne, ne. To je absolutně nemyslitelné. S Himmlerem, to je však něco jiného. Měl se zodpovídat za sebe a za své podřízené. Mnohým z obžalovaných mohl pomoci, kdyby dosvědčil, že nevěděli o jeho rozkazech k masovým vraždám. Nepochopím, že to všechno mohl dělat a že se mu to podařilo. Vy jste nevěděl nic o těch strašných zločinech, o nichž věděl celý svět? Zeptal jsem se ho. Ale ano, kolovali různé pověsti, ale pochopitelně se tomu nevěřilo. Ovšem, někteří generálové SS, kteří tyto rozkazy plnili, museli o tom vědět, jak tyto věci mohli sladit se svým svědomím. To nechápu. 15. listopadu Geringova celá. Podrobil jsem ho inteligenčnímu testu. Když jsem vešel do jeho cely, byl trochu zkleslý. Ale po několika minutovém rozhovoru ožil. S živým zájmem reagoval na mu žádost, aby se podrobil testu inteligence. Při prvním dílčím testu rozsah paměti jednal jako bystrý, děšitný žák, který se chce ukázat před svým učitelem. Když jsem ocenil jeho úspěch při stále obtížnějších císelných řadách, blaženě se usmíval kloukl se do stehen a netrpělivě bouchal do postele, když se u deváté a u zpáteční řady u sedmé, u sedmičky spletl a prosil, abych mu dovolil třetí a pak i čtvrtý pokus. Prosím vás, dovolte mi to ještě jednou zopakovat. To určitě to dokážu. Když se mu to konečně podařilo a já se netajil svým překvapením, byl bez sebe radostí a pěšně se vypínal. Tak to jednal během celého testu. Podněcoval jsem ho přitom poznámkami. Jak málo lidí dokáže zvládnout následující úkol, a on reagoval jako ješitný školák. Dozvěděl se, že získal dosud nejvyšší počet vodů. Uznal, že američtí psychologové přece jen za něco stojí. Tato metoda je dobrá, mnohem lepší než ta, kterou užívají naši psychologové. Možná jste měl být akademikem a ne politikem, odpověděl jsem. Ovšem, jsem si jist, že na jakémkoliv místě bych dosáhl více než průměrný člověk. Ale člověk není strujcem svého osudu, záleží to často na maličkostech. Například, jen bezvýznamná maličko zabránila, že jsem se nestal svobodným zednářem. Bylo to roku 1919. Měl jsem smluvenou schůzku s přáteli a chtěli jsme jít ke svobodným zednářům. A když jsem na ně čekal, šla kolem hezká blondýnka a já jsem se k ní přidal. A tak jsem se už nikdy ke svobodným zednářům nedostal. Kdybych si byl tehdy nenamluvil tu blondýnku, nebylo by možné, abych stoupil do strany a dnes bych tu neseděl. Joachim von Ribbentrop Jak se dá soudit z Geringových poznámek, Ribbentrop z celé číslo 7 se vůbec nepodobá arrogantnímu nacistickému velvyslanci v Londýně ani ministru zahraničních věcí, který mával byčem nad evropskými ministerství zahraničí, a který ukoval osu Řím, Berlín, Tokio. Zhroucení systému, který podporoval jeho politikou silou, politiku silou zbraní, vedlo k tomu, že se falešná páteř jeho charakteru zlomila. To, co zůstalo, byl jen zmatený a demoralizovaný oportunista, jemuž nezbyl ani jeden věrohodný argument, jež by mu zachoval Slušnou tvář. Ribbentrop se svými nepořádnými návyky, tělesnými i duševními, činil dojem morálně i hmotně zkrachovaného německého obchodníka, jemuž už nezbylo vůbec nic, ani vlastní názor. Jestliže měl někdy ve své činnosti sem tam dobrý úmysl, nepamatoval se na něj a doufal, že mu někdo napoví. Při předběžných výsleších vedených obžalovací komisí stěžoval si často na selhávající paměť a ptal se členů komise, co oni si při o tom všem myslí. Celý čas pak trávil psaním nekonečných memorand a každého, kdo se objevil jeho celé, žádal, aby mu poradil při obhajobě. Lékaře, strážného, nosiče stravy, holiče a další. Německý vězenský lékař se vyjádřil, že kdyby byl ve vězení vrátný, i toho by požádal o radu, jak obhájit svou zahraniční politiku Třetí říše. Za takové situace ztroskotali ovšem už za našich prvních rozhovorů všechny pokusy o získání Ribbentropova stanoviska k jeho činnosti, neboť se zdálo, že vůbec žádné zásadní stanovisko neměl pasivita a nedostatek charakteru se projevovaly i tehdy, kdy se snažil vymlouvat, že jen poslouchal Hitlera. Na jedné straně tvrdil, že podporou Hitlera konal jen svou povinnost, na druhé straně pak, že se prý vždycky varoval Anglii a Francii a varoval je před Hitlerem. Mimochodem, v roku 1940 ho prý Hitler jednou tak zle okřikl, a od té doby už mu nedokázal odporovat. Procesu se bál. Stále si stěžoval, že neměl dost času přípravy obhajoby a doufal, že se proces bude odkládat do nekonečna. Zdálo se, že přímo se děsí dne, kdy bude veřejně před soudem odhalena celá jeho minulost a on se bude muset zodpovídat a obhajovat svou činnost za nacistického režimu. Tušil, že mnozí ze spoluobžalovaných, zvláště starší státníci Papen a Neurát, které vlastně zatlačil do svého stínu, se velice vynasnaží svalit odpovědnost za bezohlednou zahraniční politiku, jež vedla k válce a k porážce Německa na něho a taky na Hitlera. A tak neustále opakoval. Skutečně, tento proces je velkou chybou, Nebude to vůbec důstojně divadlo vidět, jak Němec denuncuje Němce. Uvažoval dokonce o tom, že učiní nějaké povrchní přiznání, vydá se na milost a nemilost americkým úřadům a tím předejde svému veřejnému výslechu. Ale z toho nebylo nic. A tak Ribbentrop nadále utápěl svůj strach v bezpočtu memorand a prášku pro spaní. Jalmar Schacht Stejně jako Göring pohrdal Schacht Ribbentropem, ale i Göringem, který mu obče ovšem oplácel stejným. Sebe však obdivoval stejně jako oni. Vůbec nelze mluvit o vzájemné lásce mezi samolibými rivaly o moc třetí říši. Geringova nespoutaná žádostivost po ovládnutí všech sfér se pochopitelně srážela se šachtovými mocenskými plány v hospodářské oblasti. Projevilo se to i v jedné maličkosti při inteligenčním testu, jemuž jsem je podrobil před zahájením procesu ve vězení. Ve skutečnosti nedosáhl Göring nejvyššího hodnocení po skončení inteligenčních testů, což ho velice mrzelo. Na první místo se dostal jeho starý soupeř a protivník, finanční čaroděj, Hjalmar Schach. Jestliže to Geringa překvapilo, Schach se tomu vůbec nedivil, ani jak se také netajil tím, že je nejnevinnějším muzem ze všech uvězněných a také nejchytřejším. Jeho rozhořčení, že byl uvězněn jako přívrženec Hitlera, nebylo zcela bezdůvodné. Uplynulo totiž právě 10 měsíců od jeho uvěznění v koncentračním táboře pro podezření, že se podílel na přípravě spiknutí proti Hitlerovi, když ho američané uvěznili po podepsání kapitulace. Všem, kteří ho navštívili, dával na srozuměnou, že pokud jde o něho, je to všechno omyl a že doufá, že proces nebude dlouho trvat, že oběsí ty zločince a jeho pustí domů. Důvěřuji plně soudcům, mám strach výsledku. Jen někteří z obžalovaných jsou nevinní. Většina jsou vysloveni zločince. Zločinci. Dokonce i Ribbentrop by měl vyset za svou hloupost. Není totiž horšího zločinu, než li hloupost. 1. listopadu. Šachtova celá. Stále protestuje, že ho uzvěznili s ostatními jako zločince a doufá, že proces nebude trvat příliš dlouho. Řekl jsem mu, že do té určité míry bude záviset na délce výpovědi obžalovaných. Pokud jde o mne, budu potřebovat maximálně půl hodinu, protože můj odpor proti Hitlerovi agresivní politice je všeobecně znám. Konečně vždyť mě za to poslal do koncentračního tábora, kde mě drželi deset měsíců. A za to mě pak odvlekli sem jako vážného zločince a to mě nejvíce zlobí. Musíte uznat ovšem, že říšské vedení se musí z mnohého zodpovídat, odvětil jsem. Neviní nebudou pochopitelně potrestáni? Nepochybuji o tom. Proto tu všechno snáším bez výčitek svědomí, což o sobě nemohou říci ostatní pánové. Každý ví, že jsem byl proti válce. Zmiňuje se o tom dokonce ve své, zmiňuje se o tom dokonce ve své knize poslání do Moskvy velvyslanec Davies. Chtěl jsem pouze vybudovat německý průmysl. Takzvané finanční čarování bylo jen účinným koncentrováním a využitím finančních prostředků a zdrojů. Jediné, z čeho mě mohou obvinit, je porušení Versajské smlouvy. Je-li to ovšem zločin, pak by se museli zodpovídat i soucové. Anglie nejen mlčky souhlasila s naším novým zbrojením, ale uzavřela do konce roku 1935 pakt, kterým se naše námořní síly omezovaly na třetinu anglických. Když jsme opět zavedli všeobecnou branou povinnost, žádná z velmocí neprotestovala ani slovem. Jejich vojenští ataše na vlastní oči viděli jako hosté naše vojenské přehlídky stejně mlčky schvalovali vlastně agresi. I když se pokoušeli o sankce proti Itálii, nakonec uznali dobytí Etiopie. Také proti ruské agresi vůči Finsku nikdo nic neudělal. Nikoli. Těžko si mohou dovolit založit obžalovu na porušení Versajské smlouvy. Dokonce i američní bankéři nám půjčovali peníze, což jsem ani nechtěl, jen aby získali objednávky, a zachovali fikci, která stejně nemohla vydržet. Uznávám, že jsem byl dost velký blázen, když jsem zpočátku věřil, že Hitler má mírové úmysly. Znovu vyzbrojení jsem podporoval jen tak dlouho, než zajistilo bezpečnost Německa. Ale budilo ve mě stále větší nedůvěru, když se Hitler pokoušel vynaložit na zbrojení všechny finanční zdroje Německa. Obrat nastal tehdy, když propustil náčelníka generálního štábu generála von Friče, který nikdy nebyl pro útočnou válku a na jeho místo jmenoval svého lokaje Kajtla. Tehdy jsem zadržel finanční prostředky na další zbrojení, avšak s tím výsledkem, že jsem byl vyhozen. Čím byl Hitler agresivnější, tím větší jsem projevoval defétismus. Na konec roku 1944 poslal do koncentračního tábora. A pokud jde o antisemitismus, podařilo se mi už roku 1934 získat Hitlerův souhlas, že v průmyslu se diskriminace provádět nebude. A dokud jsem zastával svůj úřad, nic takového se také nedělo. Stejně skutečná příčina nebyla vůbec rasová, to je naprostý nesmysl. Šlo o to, omezit počet židů ve svobodných povoláních. O strašných zločinech jsem se poprvé dozvěděl za své internace ve Flossenburgu. Slyšel jsem, že nutili lidi, aby se svlékli a šli přímo na smrt. A dále o střílení v lesích, no bylo to hrozné. Děsil jsem se pomyšlení, že i tábor, kde jsem byl internován, patří k těm, z nich se nikdo živ už nevrátí. Myslel jsem si, že mě nechali naživu z jediného důvodu, aby mě použili jako rukojmího nebo jako vyjednavače.